Dobré ráno, to jste zvědaví, co vařím. A představte si, je to v tomhle krásným batikovaným pytlíku, který dělala Martinovo mamka, a ten obsah mi taky dala ona. Ano, jsou to vlašský ořechy, ale já je potřebuji vyloupat krásně, abych měla půlky z kořápek, protože budu dělat takové neopadavé věnce. A někde jsem se dočetla, že nejlepší, jak to udělat, otevřít je jako krásně čistě, je namočit je na hodinu do vařící vody. Tak já jdu na to. Jenom mi vysvětlete, jak mám namočit ořechy, když plavou. Tak mě napadlo, že možná tam dám talířek. Takhle. Aby se potopily. No já jsem chytrá holka. Tak už jsou potopení. Ještě je přikrém pokličkou. A hodinku je necháme. A uvidíme. K snídani, jako včera, ještě zbyly tady pět těch koláčků jablečných, tak jsem si na ně dala trošku šlehačky a hůdky. No a k tomu opět meltu. Mňam. Tady vařím vodu, protože jdu zalej tyhle ty všechny šišky a žaludy, co jsem včera natrhala. Přes noc byly venku na plechu, aby z nich mohly vylíst broučci a tak. To vlastně zase soucitná, mohly někam utíct. Ale teď je zanechám spařit, umeju je trošku a pak je dám usušit do trouby. Možná se divíte, proč to dělám, ale já budu dělat věnce a svícny. Tady z těch neopadavých věcí, takže jsem potřebovala nějaké šišky a přírodní věci. Ještě něco už tady doma mám, ale tohle byl včerejší lov. Tady po parcích a tak. Takže krásně se mi tady umývají. No a pak je teda vylovím a budou se sušit. Oni se i ty šišky tím sušením v troubě trošku otevřou a budou hezčejší. No. Takže tak za půl hodinky je vyndám. To už na těch mebláto bude odplavený a bude se to sušit. Když se mi odmočí ty šišky a ořechy, tak já si jdu udělat další obrázky. Mě tohle to fakt jako včera chytlo. Deb Wires, nebo tak nějak se píše, takže jsem si udělala, jak jste včera viděli, další dva základy, tady jako je náznak obličeje. No, tak jdu na to. Tady jsem si teda zapomněla nahoře udělat místečko, ale tady jsem si trošku udělala na zalepení tady dole, jako myslím, jak to nějak jdu oblepit a na další deb prostě jdu nějak namalovat. Ale je to jako to jsou moje pohledy, je to inspirováno jí, neobkresluju jí, jo, jenom abyste věděli. Mám nalepeno, jak vidíte, používám opakovaně pásky, protože mi jich je líto a protože si říkám, že taky nejsou zadarmo. Tak já si jdu něco načrtnout a to vám ukázat asi nebudu, protože tam stejně tu tušku skoro nevidíte, ale pak už to barvení, to už uvidíte. Mám nějak načrtnuto a tady zkusím tu krycí tekutinu na některé kousky, abych je nemusela vynechávat, takže třeba tady bělmo si zadělám. No, to bude hodně bílý, takže asi tam bude dělat hodně tmavou. No, uvidíme. Určitě tuhle část si udělat tmavou, aby navazovala na tady tu nastříkání. No, uvidíme. Ještě tady možná dodělám pár teček a to je všechno. Tak nevím, v jaký fázi se mi vypnul mobil. Musím ho jít trošku promazat, protože asi má, už je hrozně zahlcený. Ale tak jsem v téhle fázi nechávám to schnout. A jdu se podívat na ty ořechy, protože je to hodina. Tak až to zaschne, tak budeme pokračovat, ale já si mezi tím vyčistím mobil. Po hodině namáčení zkusím jeden ořech vyloupnout pomocí nože, jako snad se rozpůlím na půlky. Uvidíme. Už takový malý tupější nožík zabodávám, lehoun se potáčím a budete se divit, ono to snad funguje. Nádhera. Mám krásnou půlku. A tady ten ořech, který zrovna vevnitř nebyl v kondici, asi. No, uvidíme.
Nelíbí se mi. No, ta půlka už jo. No, ale nádherně to jde otevřít, takže rada ode mě. No, tady půlka bude na vyhození. Půlka je dura. No, já jdu loupat ořechy. Pustím si k tomu něco zajímavého. Nějaký dobrý podcast nebo povídku. Ale jdou krásně. Super. No, budu mít krásné půlečky. No, nádhera. No, abych ji nesnědla dřív všechny. Skvělý. Paráda, mám radost. Běžní hlášení, jde to fakt skvěle. Hloupání tímto způsobem je velice snadný. A pak ty skořápky já budu používat jako na věnec, nebo kamkoliv můžete slupovat zpátky v sobě, udělat do toho nějaký přáníčko a tak. Takže pokud se vám tenhle nápad líbil, sledujte mě dál, protože já mám takových nápadů plnou hlavu. Od loupání ořechů si odskakuji k šiškám a žaludům a jdu je dát sušit tak na 100 stupňů, uvidíme, do trouby. Tak já mám vyloupáno, fakt krása nádhera. Ty ořechy teď strčím do trouby taky vyschnout, ty skořápky k těm šiškám. A chtěla jsem vám něco ukázat. Jo, ještě teda krásný ořechy vyloupaný. Ty teď rozložím na útěrku, nechám je usnout jen tak na vzduchu. A chtěla jsem vám ukázat, co pokaždý jsem rozloupla ten ořech, tak skoro pokaždý tam bylo srdíčko. No, tak mám radost, protože tohle jsem nečekala, že to fakt bude takhle krásně fungovat. Jako první si nachystám zeleninový salát. Už mám tady zase umytej salátek od Majky, takže to jenom takhle jako lehonce natrhám. Holky se mě smály, co s tolika salátem budu dělat. Já jsem jim ale říkala, že prostě já jsem králík. A salát mám fakt ráda. Takhle ze zahrádky. Sice teď už je takovej tuší, než když je na jaře, ale když neberete ty košťály, které já tady vytrhávám, tak je moc dobrý. No, takový ty tuhý košťály, to už prostě není. Plusy tady umeju všechnu další zeleninu, to znamená rajčátka, tři barvy, květák, kousek okurky a všechno to smíchám dohromady, plus sladko-kyselá zálivka. Oběd bude ze zbytku z lednice, mám tu zelí, mám tu žempiony, půlku toho naloženého tofu a bramborový knedlíky, bramborový placky. Nezdělám to všechno, ale zásada je, když chcete, aby to dobře chutnalo, i když to k tobě úplně neladí, musíte to dát na cibuli. Takže úplný základ bude nakrájená cibule a na to dám od všeho něco, ale zarestuju to já si myslím, že to bude dobrý. A já mám někdy takový pocit, že umím odhadnout už předem, co si můžu dovolit zkombinovat a co už ne. Možná tenhle dar mě naučil Olda, který tohle to prostě umí a má to tak jako v sobě. A já mám pocit, že čím díl vařím, tím víc tohle to taky umím. Takže když prostě orestujete si cibulku, dáte na ní žampiony nakrájený, bramborový knedlík na kostičky, trošku zelí, to tofu a tak jenom společně prorestujete. Ani to nebudu asi dál víc moc kořenit, základ nějaký sůl, pepř, tak to musí být prostě dobrý. Takže já jdu na to a vy už to tady vidíte zrychleně, zatímco já ještě při mluvení krájím cibuli. Tak vy už můžete pozorovat, jak to tady fičelo. A takhle vypadá výsledek. A k tomu ten úžasný salát. No, nemám já se dobře, mám se skvěle. A protože toho mám zase hromadu, tak to mám i k večeři. Mňam. Tak jsem zjistila, že to vybarvování se vám vůbec nenahrálo. Já jdu ještě teď malinko někde něco přitmavit, tak to vám ukážu a potom už budu domalovávat.
teď odloupu tu krycí pásku a už pak budou na řadu jenom fixy a barvičky. Možná ještě někde to, teda tady to předělám růžově. Jako některé věci možná ještě jakoby přitmavím, že jsou moc bílý, nebo spíš tam udělám černé linky. Prostě už si teď budu hrát hlavně fixama. Tady jsem si koupila gumu ještě takovou tuší, abych mohla právě na tady to gumování. Někdy to chce. Ještě pod tím je tuška, takže i tu gumuju. Protože když tady ten krycí gumuju tou plastickou, tak se mi to na to lepí. Takže na gumování mám teďko tohle. Jo, ale vypadá to tam dobře, ta bílá. Takhle bych ji tam nenamalovala sitě. A myslím, že to bude dobře kombinovat se. Další obrázek inspirovaný kanadskou malířkou je na světě. No a já bych tady ráda napsala nějaký citát, který by se vám k tomu líbil. Já mě teď žádný nenapadá, tak jsem si řekla, že tenhle obrázek dodělám až poté, co vyjde tenhle vlog. A vy mi napíšete nějaký svý oblíbený citáty a já ten citát tam píšu. A možná ještě tady něco dolinkuju, nevím. Zatím jsem teď spokojená, ale znáte to, pak vemu to pero, abych napsala citát do ruky a třeba mě ještě něco napadne. Tak mi napište do komentářů, co byste napsali sem za citát. Tak jsem vám nedávno říkala, že svatomartinský nebudu dělat až na Vánoce. Ne, budu dělat dneska. Protože zítra křtím na takovým malým soukromým křtu pro kamarády známý a tak, tuhle tu moji novou kuchařku, tak jsem se rozhodla, že právě ty svatomartinský tam budou jako součást pohoštění. A protože zítra toho budu dělat hodně, tak jsem si řekla, že ty rohlíčky už bych mohla udělat dnes. No a tak jdu připravit vlastně podle tady toho receptu těsto, ořechy už mám vyloupaný, takže večer ještě budu péct svatomartinský rohlíčky. Co na tom, že dneska 13. listopadu? Oni jsou dobrý pořád. Těsto mám hotový, ořechy připravený jenom na pomletí ještě s agave syrupem a já to jdu dát odpočinout do ledničky a mezi tím vám sestříhám vlog a mám hroznou chuť zase ještě něco zamalovat. Já mám teď fakt pnutí v tom malování, nějak mě to úplně chytlo. Tak, do ledničky. Další, co mám hotový, je pomazánka z červený řepy, taky z mý kuchařky na zítra. Já si jdu ochutnout k večeři, teda už jsem ochutnala, je dobrá. No a s obědami zbylo jenom trošičku salátu, ještě tam možná přihodím nějaký lupen a mám to k tomu. Protože jsem hrozný sociální chlubil, respektive chci to dát k té události mýho křtu, tak jsem to ještě trošku nazdobila. Tam to budu asi mazat na mnohem menší kousíčky, ale moje večeře vypadá takhle krásně. Tuším, jestli tyhle stavy znáte, ale já je prostě mám. I když vím, že bych měla péct, vařit na zejtřejší ten křest, tak jsem viděla tenhle obrázek.
A bylo mi jasný, že si potřebuji namalovat tuhle avatarí holku. Takže už ji mám tady nějak předkreslenou. Připravila jsem si suchý pastely a do chvilku malovat. Já to prostě potřebuju. Nevím, mám to tak nějak v sobě. Protože jsem soudná, protože vím, že mám v práci ještě nějakou jinou, tak já se s tady tou avatarkou teď tady s váma pro tenhle vlog rozloučím. No a schválně těšte se, kam až jí dovedu, jestli do toho jejího správného módu. Hlásím, že mám náplň, jdu si mi dát těsto z lednice a jdeme na to. A tyhle rohlíčky jsou fakt jistota a vždycky se povedou, tak doufám, že i dneska budou skvělí. Tady vám chci ukázat, jak hodně se otevřely ty šišky. Při tom sušení mám dosušený i ty skořápky, ale na věnce dojde až v úterý. Teď musím dělat jiné věci, takže já jdu šišky sesypat a jdu pít ty rohlíčky, ty už jsou hotové na pečicích papírech. Rohlíčku je 60 a už se těší do trouby, no a na 4 mi nezbyla náplň. Tak jsem si tam dala jednu dobrou tajcu, lavidu, vegan, nutelku a pekanový ořech. Ty budou k snídani. A nebo možná s ním ještě než půjdu spát. To ještě nevím. Tadadá, tak já už mám upečeno. A bude kolem půlnoci. A myslím, že to dneska balím. I když mám hrozný nutkání pokračovat chvilku na avatarce, ale no, nejdi sám sprchu a pak uvidím, jak moje tělo bude hodně unavený a možná chvilku ještě půjdu malovat. Tak jsem to nevydržela a po sprše ještě na chviličku jdu pokračovat na avatarce. A prostě proto, protože to potřebuju. Přinesla jsem si vatový tyčky na ty drobný detaily. Určitě to dneska nedodělám, ale ještě chvilku si tady s tím budu hrát. Já vím, že jsem říkala, že to dneska nedodělám, ale já se znám, já bych zítra byla hrozně nervózní z toho, že to nemám dodělaný a pořád by mi myšlenky sem odbíhaly. A
Teď teda mi nejde ta bílá přesto. Asi budu muset se použít tu konturu. Prostě potřebuji to dodělat kvůli tomu, abych měla klid a pokoj. Takže teď už jenom nějaký bílý tečičky, malinký k boku a do obličeje a mám to hotový. No, tak zítra vám ještě vyfotím pořádně, ale za mě hotovo. Líbil se vám můj vlog? Chcete mě podpořit? Pozvěte mě na kafe. Odkaz najdete dole pod videem.